teda, anebo měli jste ty být blíž, nebude vidět, je to odnáček, odnáček do pravní dneška motor na losa. Takže to je odnáček, pinka, protože ten kačer těžký laze na vyšší radě zakládal, tak to zbyt. Takže to je moje první, takže to je nějaká těše. Ještě by to vzumává na památku. Bylo čelek 2002. Ale jako to se týče zakládání, tak to když to píš tady můžete realizovat, že můžete tam začal zakládat prostě. Milan Cak teda začínal když bylo těžší 12, tohle je další teda velmi zasloužilý. No, takže je jasný, že jako ano, najdete si 12 těžší a co pak, že jo, takže... No, tak jako v té době, kdy já jsem začal kešovat, to je říjen 2002, no, to už to Jiníček měl dávno, to měl kešer, jo, to mě naložilo pět těžší. Legrační, legrační, jenom skočím do řeči. Mám vína 2003 v mailu, cituju, kačera drevo potůra. Ten nám tam psal, že jsme